Začíná poslední odpočet před tím, než se z Martina Dejdara stanou Europe. 5, 4, 3, 2, 1. Tak to je pecka velká. Vypadá dobře, vy. Martin Dejdar jako Joey Tempest a Europe! Yeah. Tobě asi trochu povolili ty vlasy, viď? Mě povolilo všechno. Teda, jak to slovo nemám rád, musím říct, to byl teda otvírák, Marťas. Neskutečnej. Děkuju. I s tím číslem na začátku, jak jsi s tou vrtulí dokázal vystřelit. Ještě, že máme tak pohotový porodce. Já jsem ho chtěl hodit jako do ruky. Kubovi, ale bohužel šlo to níž. No. A stihnul jsi to ještě před začátkem zpěvu. Parádní, prosím. Vyšlo nám to. Parádně. O toho jsme tady. Služebníček. Děkuju, pane přece. Děkuju. Ona, samozřejmě. Super, super. Thank you very much. Europe si vybrali svůj název podle alba oblíbené jejich skupiny Deep Purple, která ta skupina měla dvě alba, jedno se jmenovalo Made in Europe a druhý Made in Japan. A oni se dlouho rozhodovali, jestli se mají jmenovat Europe nebo Japan. To je zase pro vás, děti,
překvapivá věc, skutečně za nás, když my jsme byli takhle malí, tak tam na těch výrobcích skutečně někdy bylo napsáno i made in Japan, nebo made in Germany. Jo, bylo to takový jako různý. Dneska by neměli problém a skupina by se jmenovala China a hotovo. Jo, samozřejmě. Ty máš i úplně modrý očička, viď? Ano, mám modrá očka. Modrá kukadla. Takový modrý očko. Tak podívejte se do těch modrých kukadel a řekněte mu, co si o něm myslíte. Jakube? Tak Martine, hlavně jsi úplně rozkošný huňáč, to je krásný, ta trvalá tati sekne, to byla doba nádherná, co říkáš, krásný. To teda. Perfektní. Já, mně se to líbilo moc, ale ta roková smršť, co to tady úplně rozbombardovala. Ta zlata, ten jako zlatý déšť, to jsem vždycky chtěl vidět naživo. A byl přede mnou ten zlatý déšť. Já jsem se úplně usmíval jak malé dítě. A akorát teda práce s mikrofonem maličko to roztočilo. Se mi líbí to, jako prostě tam přiběhneš něco a najednou, ha. Naštěstí bedňák tady, starý dobrý Švéd. Svensson, jak se jmenuje, Jonas Kohason, že ano, tak přispěchal. To bylo celý krásný. Děkuji. Děkujeme. I vy. Ne, Svensson, Jonas. Tak já jsem měla hned několik zážitků, protože když jsi vyjel, tak to byl Filip Blažek, byl to princ, který se posléze projevil jako pěkný parchant, což je nesmírně sexy a což se mi líbí. A chtěla bych říct, že tuhle písničku já mám spojenou s tím klasickým dětským omylem, že já jsem vždycky slyšela It's the fire on downtown, jakože ve městě hoří. A on je to Final Countdown, ale v podstatě tady to bylo celkem rozpálený, takže... Kdybych to věděl, Ivo, tak to tam šoupnu. V jedné verzi to tam bude. Děkujeme. Děkujeme. Janku. Mně se úplně vrátily ty osmdesátky, kdy teda já jsem nosil trvalou a je fakt teda, že to je zrovna moment, kterým bych se moc nechlubil. Zůstalo... Já, si stavili, já jsem vždycky chtěl mít trvalou, ale místo prostě trvalý pórek. Konečně to tady. Já jednak tady oceňuju tu velkou ducha přítomnost, protože vím, co to se mnou udělá, když na koncertě prostě mi někam odlítne mikrofon nebo prdne struna, stačí na kytaře, jak mě to rozhodí. A tak jsem celou dobu čekal, jako, co se bude dít. A ty jsi to dal prostě, jako, no. Se nic nedělo. Ale my rokeři. A navíc. Ježišmarja, rokeři, ne? Ježišmarja. To je fakt jako počertek vysoko. Já jsem od začátku, když jsi to minulý díl vylosoval, tak jsem si říkal, no tak. Jsem zvědavý. No, a to jsi mě teda překvapil. Děkuju. Pouk dolů. Děkuju. Děkujeme. Marta, spojď mě, Já ti říkám, samozřejmě v tuto chvíli 84. rok, diskotéka Štvanice, strašný rambajzy, prostě to by je zase 22, prostě nádhera. A musím ti říct, že tato písničku miloval a miluji do dneška. A fakt je ten, že to, co si tam seknul s tím protočkami krák, to je super! Takže ten prvek prostě nejvíc. Děkuji ti. Ale skvělý. Bomba. Děkuji moc. Martin Dejdar a Europe. Wow. Skvělé. Polka je jenom tvoje, Martine. Více videí zdarma na novaplus.cz.